mám v Anglii a jezdit barely, to je dobré. Jak zrychlila tady na konci. Já mám dávat ještě toto, tam ty, co jsme, ne, do prde, ne. Jaj. Zkus to, uvidíš. Zkus to, uvidíš. Jo, zkus to. Jo, dělej. Dělej. Jako tak to jsem kolem barelů nemyslela, až na konci. To se zrovna zaostřuje. To se zrovna zaostřovalo. No a teď do cvalu. Co to bylo? A pak zase na konci cval, ale hned. Jo, tak víš co. Ale jako, aby to nebylo taky kratunký. Nebyl to kratunký cval. Nebyl. To bylo dobrý. Já mám ještě toto, to druhé, jak jsme tady jezdili. Ještě tam ty dávat. Jo, už to můžu vypnout, že?